zde stál před deštěm ten subtropický tučňák, co nesměl místnímu hokynáři nyní zmoknout. Méně je ovšem u nás známo, kolikže si tu lidé vydělávají. Zachytili jsme zde přímo upramené informace, že v roce 2014 nesouhlasila švýcarská vláda s minimální mzdou 90 000 měsíčně. No? Jdouce kolem místní radnice jsme na kočku zavolali českým č-č-č-č-č. Ale bohužel nerozuměla nám česky. Nás procházka tímto malým městečkem určitě stála 1 až 2 hodiny našeho času, jen však nebyl promarněným. Místní obyvatelstvo ovšem promarnilo příležitost nás něco vytěžit, takže v klidu nemuseli litovat ani minulosti, kdy těžili hlavně z rybolovu, mleti různých obilovin na historickém mlýnském kole pod zdejší radnicí a na chovu dobytka, který zde z pochopitelných důvodů už nebyl. Samozřejmě kolem zdejších příkrých schodišť nevedou žádné silnice, místní musí postačit kolem schodišť všelikeří trpaslíci a živé kočičky a pokud sem někdo autem skutečně přijede, musí zaparkovat na obecním parkovišti na kraji obce. Jak si tedy zásobují zdejší staveniště, nám zůstalo trochu záhadou, ale staví se tu, což je i námi zaznamenaný fakt. Mezi naším povídáním jsme došli až k přístavišti. Bylo to právě včas, protože připlulo naše paradiso, čili zdejší luganská lodní doprava luganských šalinářů. Paradiso je český ráj, takže to bylo trefné, s rájem jsme odplouvali z ráje. Sporu jo, ale... Dnes je však všeobecně Grandia známá především díky olivovým plantážím a produkci olivového oleje, které jsou za městem. V 19. století se zde také začalo vyrábět hedvábí. Ještě nedávno byla tato oblast známá kvůli pašování, a to hlavně v důsledku nepříliš dobrých cest k neznatelným hranicím s Itálií. V momentě výstavby silnice a tunelu došlo k těsnějšímu připojení k Lugánu a pašeráctví vymizelo. Méně je ovšem u nás známo, kolikže tu lidé vydělávají. Zachytili jsme zde informace, že v roce 2014 nesouhlasila švýcarská vláda s minimální mzdou 90 000 měsíčně. Obávala se ne deště z nebe, ale deště z protestů v souvislosti s tím, že by došlo ke snížení konkurenceschopnosti a poškodilo by to nízkopříjmové skupiny obyvatel. V Česku byla ve srovnatelné době minimální mzda, tedy almužnou, či žebračenkou, aniž by někdo protestoval. Nastoupili jsme na loď a cestou jsme začali lovit několik pěkných záběrů po okolí, zatímco jsme za sebou nechávali vrcholek Monte Bré, po jehož úpatí jsme ještě před nějakou chvilkou chodili. Při plavbě zpět do luganského přístavu nám paní Patočková řekla několik zajímavostí o zdejším kraji a pobřeží, které jsme měli z paluby Paradisa na dohled jako prsty na naší dlani.
Například pohovořila o nedaleko přístavu stojící světoznámé stavební průmyslovce a od průmyslovky nedaleko vzdálené vile, ve které je soukromá galerie obrazů světových mistrů. Vila La Favorita. Soukromá galerie. Vila byla po válce na prodej, měl o ní zájem i manžel anglické královny Alžběty II. Byl však přeplacen německým průmyslníkem, jenž do vily soustředil přes 400 malet holandských, francouzských, německých, anglických a některých dalších malířských historických mistrů. Vilu jsme samozřejmě při naší procházce po pobřeží nenavštívili, ale šlo o zajímavou informaci, kdy jsme ji obdrželi ještě při průběhu plavby na palubě Paradisa, při plavbě po Luganském jezeře. Zanedlouho jsme však již přistáli v Luganském přístavu na švýcarském břehu, na jehož prohlídku jsme tentokrát měli více času. Měli zde ostatní jako všude ve Švýcarsku krásné záhony plné kvetoucích květin pod vysokými palmami, které tu rostou i na okolních svazích, nejen zde jako okrasa v přístavu. V Lugánu totiž celoročně nemrzne. Tady už potom je výpadovka, ale není to vlastně ještě konečná. Je to město Lugánu ještě pokračuje dál. Tady potom za tím parkem je střední škola stavební a jsou tam taky v tom parku takový klece s nějakýma živočichama. A potom tady kousek dál mají labutě a divoký kačeny. Je to skutečně lidový park, čili to znamená lidový park. Ovšem nachází se tady opravdu vzácné dřeviny. A tady přímo, já jsem to někomu říkala na lodi, to je to Monte Bré. To je ten druhý kopec. Ano. A když bychom šli tak kolem dál, tak bychom přišli na uměle vytvořenou pláž a tam je možnost taky se koupat a je tam velké koupaliště, čili je hodně lidí, kteří tady tráví taky dovolenou. Po výstupu z našeho nynějšího plavebního ráje jsme prošli přístavem s několika sochami a z něho jsme se uchýlili na náměstí, kde je pěkně upravený park s několika vzácnými dřevinami a několika sochami uprostřed těchto upravených květinových koberců. Paní Patočková jako dlouholetá průvodkyně s velkými znalostmi zvyků a obyčejů nám řekla, že okolní budovy a jejich fasády jsou sice zašedlé, ale nejsou zanedbané. Sdělila nám, že především Švýcaři totiž rádi ponechávají jinak velmi trvanlivé fasády domů v původním provedení, čehož jsme si povšimli i jinde, nejen na tomto výletě a nejen zde v Lugánu. To se nikde v žádném průvodci ovšem člověk nedozví. Říkala, že Italové si nechávají ty staré budovy a že to nechávají v té staré patině. Vidíte, švýcarská banka, jedna z největších bank, my si ještě o bankovním systému řekneme zítra, jak pojedeme na hory. Myslím, že dneska všichni staví takový moderní paláce, i to je jejich budova, jako, ale to původní starobylo a toto je barokní budova. Čili ta už je z toho 18. století. Nechají v originálu. Litoval jsem, že jsem často neslyšel její zasvěcený výklad, ve kterém zněly informace, které jsem se nikdy nedočetl. Ale nemohl jsem ji natočit a současně zaznamenat i okolí, protože to prostě nejde.
Díky tomu jsem však zaznamenal zdejší překrásnou zahradní výzdobu živých květin nejen středního podnebního pásma, ale občas i ze subtropického. Pobřežní zóna je v podstatě promenáda vedoucí z Lugana až po jižněji ležící Paradiso, kde je okrasná zahrada Belvedere. Tam jsme ovšem nešli, spokojili jsme se se zahradou a bohatou květinovou výzdobou proloženou různými pomníky u samého luganského přístaviště. Právě mezi rozkvetlými magnóliemi a rododendrony jsou vkusně rozmístěny moderní umělecká díla jako součást expozic nedalekého muzea moderního umění. Stojí zde i socha Vincenza Velli, po němž je pojmenováno i Luganské muzeum v rámci zadání holdu tomuto významnému slavnému italskému sochaři. Velovým prvním dílem, za které získal ocenění v soutěži Brera, byl basarelief zobrazující návrat Olyssese do Itáky. Poté zvítězil v benátské soutěži v severní Itálii s modelem pro sochy zobrazující Krista, který zkřísí dceru Jaira. Poté odcestoval do Říma, kde dále studoval a současně i pracoval. Vincenzo Velli bojoval také ve válkách Italů proti Rakousku. Jakmile byla spoura zastavena, Velli dokončil mramorovou sochu Spartaka, který lámá řetězy. Rezonance tématu by se na italských patriotech nestratila. Velli odmítl nabídku rakouských úřadů vstoupit na Akademie výtvarných umění v Miláně. Za své politické názory byl uvězněn a vyhoštěn do svého rodného města ve Švýcarsku. Tam začal pracovat na své soše karabinéra Francesca Cartoniho, zabitého Rakušany, a soše Willema Tella pro Lugano. V roce 1852 přijal profesuru na Academia Albertina Sturina. Tam dokončil desítky soch významných osobností stojících na významných místech v celé západní Evropě. Na francouzské výstavě v roce 1863 vystavoval kompozici Italia Reconnaissance Francia, kterou daroval císařovně Evženie. Tam mu také zadala bronzovou sochu Krištofa Kolumba pro Veracruz v Mexiku, kterou vystavil v Římě 1883.